Takže minule jsme tady měli šíleného Míšu a jeho bráchu a dneska nás v redakci Extra.cz poctila svou návštěvou pornoherečka, mladinka, teprve 19letá Daisy Lee. Ahoj. Ahoj. Tak já jsem se tě hlavně chtěla zeptat nejdříve, v kolika letech se rozhodla teda, že budeš točit porno? No já jsem se rozhodla už v 18. 18, takže jsem vlastně nedávno. No protože já od 18 vlastně bydlím sama, takže jsem přemýšlela, jak jsem nerychlejš vydělat peníze. Takže jsem už tak od 18 nějak v tom pornu žila. Ale až jako nakonec jsem se dala v těch 19. Až těch 19, ale ty jsi jako prostě rozhodla, že teda jako půjdeš tímhle směrem už v 18, jo? Jo. A mě by zajímalo, co ti k tomu třeba vedlo. No, nejdřív to byly hlavně peníze. No a pak s tím to začalo moc bavit. Takže to je vlastně tvůj koníček, tak? Byla jsem taková pornoholka. Pornoholka. No a tak když si teda představím, jak je mi 18 a chtěla bych teda začít točit porno, tak co mám vlastně, jak jsi k tomu dostala, co mám udělat? No já jsem to teda na ten porno jsem se dostala přes Facebook, to je inzerát, já jsem dělala hostesky, focení a vysoké výdělky a podobně, takže se na to podívám. tak jsem se teda tam napsala té agentuře a jako věděla jsem, to bude něco s pornem, ale jako proto jsem si říkala, třeba to nebude úplně porno. No jak jsem do toho šla, jako vlastně člověk musí jít do agentury, tam jsem dělala nějaký castingový fotky, domluví se, co chce dělat s holkama, s klukama a dále podobně. No a pak jsem to rozjedena. A vlastně třeba jako nervózní ze začátku hodně, no. Já jsem to pro mě už i nezvěk jako dělat třeba s holkama. Ale jako už úplně v pohodě, už jako mi to baví úplně, vím, co mám dělat na kameru a to jako vyžívám se. A pamatuješ si třeba svoji první scénu? Jo. Jaké to bylo? To bylo jako úplně mojí první pořádná scéna, bylo anal na legál. A bylo to úplně můj první anal. Úplně první. Úplně v životě, úplně první scéna, že to taky tak vypadalo. A ta scéna vypadala tak, že to byla 2 minuty scéna, 10 minut pauza, jo? Já jsem ani nemohla pak dojít domů, bylo to hrozné. Takže na první scénu, na první natáčení nemáš moc dobré vzpomínky. No jako ne. Takže jsem udělala fakt pro peníze hodně, protože jsem potřebovala na nový byt a tak. No a jak to hodnotíš třeba s odstupem času, jako říkáš si třeba, hele tady to, tak tady to bylo strašné, jo? Já sedím se na tu scénu, abych jenom si smazala. Čím jsi smazala a hodnotíš třeba i takhle zpětně svoje další scény, nebo takhle, že třeba porovnáváš a říkáš, tak tady musím dělat něco lepšího. Hodně no, ale jako už jsem docela spokojená, jako. Jo. A jak to, že ty to točíš teďka vlastně rok, možná? 2? Ne? 4 měsíce. 4 měsíce teprve. No a ty ještě studuješ? Já studuju, ještě se dodělám, já jsem měla úplně školu, dodělám si soukromou cestovní ruch, teďko 2 roky. A jak na to právě reagují jako třeba spolužáci? Já nechodím do školy jako takhle, já to mám dálkově. Dálkově, takže prostě někdo nevíš, někam chodím. Aha. No a na té bývalé škole tak třeba s tím měli nějaký jako problém nebo narážky nebo něco v tom smyslu? Jako že si říkala právě, že si musela změnit. Šikanovali. No jako ne, mě nikdo nemůže šikanovat samozřejmě. No, já jsem si právě ale jakože říkali třeba, že já jsem byla na tom castingu, měla jsem číslo 5103, vždycky 5103 přišlo do školy, sedím na řady přede mnou urbanové štětkovy vyrytý. Jo, takhle. Ale jako já se tomu smála, že jako mě to neurazilo. Ale tak jako donutilo tě to vlastně změnit tu školu tady kvůli tomuhle, jo? No já jsem jako, když jsem tohle vlastně viděla, že mě možná z té školy už jako vyhodí určitě, takže jsem prostě... Takže ono to mělo i takhle vliv, jo? No oni tam byli, já jsem tam měla už jako takhle problém, takže jsem prostě odešla sama. A teďka jsi jako spokojená, jo? Tam kde jsi. A chceš to jako dodělat? No to rozhodně. A stejně, když to doděláš, tak potom budeš pokračovat jakoby v té svojí kariéře, pornoherečky, jo? Jo, mě to baví. Ještě chci si dodělat vejšku, no já nechci jako prostě mít jenom jako... A kam chceš na vysoko? Jak se taky něco cestovním jazykem. Mě baví angličtina, jako díky za ty branže se ještě hodně učím, protože jsem v cizině a furt pracuji s producentama, co mluví anglicky. A přítele třeba máš? Ne. A myslíš si, že třeba do budoucna to bude snadné s touhle profesí? Myslíš si, že ne? No, ale na někoho určitě dobrýho naraz. Takže to určitě jako přijde, jo? Já jsem si že jako přijde někdo, že jako hodně kluků třeba být jako pornoherečku a vypadá, ale jako musím čekat, musím být trpělivá. No a takže ty jsi říkala, že to vlastně jako baví a mě by zajímalo, jestli se vlastně v té pornobranži dá najít nějaké kamarádky, nebo jestli tam je velká rivalita, nebo jak to tam jako vypadá? Já jsem si teda jako myslela, že to nejdu kamarádky, a jako nějaký tam jsou fakt hodný holky, že nějaký tam, ale všichni tam strašně mezi sebou soupeři, která byla lepší, no. Takže tam
Je to tam docela hustý v té branži celkově, no. Takže je obtížné si třeba najít nějakou jakoby spřízněnou duši nebo holku, se kterou by si Jako třeba tam jsou- šla sednout potom někde na kafe nebo takhle. Jakož to asi ne, jo. Jakože bys tam přihodli nějaký kamarád. Ne, jako já jsem si tam našla nějaký kamarádky, ale prostě že mě strašně začaly, tam jsou holky, co jsou jako takový, který si prostě chtějí vydělat a nebudou výrazný, tak s těma se dávat, ale když prostě chtějí jít nahoru, tak jsou hrozný. A počkej, tak ty patříš taky mezi ty holky, Jo, já jsem a taková nejsem teda, já jsem jako taková, že se jdu svoje a že nechci být lepší než někdo, můžu mluvit i teďko potřebuji něco. Jo, mně to nejde. Já potřebuji Wi-Fi. No a třeba, no dobře, takže jako je tam jako docela velká rivalita a mě by potom třeba ještě zajímalo, do čeho by si třeba v životě nešla, jako za jakoukoliv třeba částku, kdyby ti nabídli. Já bych teda nešla určitě se starýma lidma, protože to je prostě pro mě hrozný. To nepřekousne, že jo? Ne. Já prostě mám ráda herce, kteří jsou zkušení a nejsou prostě tam jsou herci, teď jim třeba maximálně 40, jako nejsou. Takže to je třeba ta hranice, nebo jaká je tvoje věková hranice? No takhle těch 40. Těch 40. Jako já nějak jako nemám přímě, že když je mu 41, že už ho nechci, jo, ale nesmím prostě už být prostě takový jako starý mráz či ty děda, jo, do toho už teda nešla. A co třeba točíš nejraději? Já gangbangy. Gangbangy, jo. Teda ty úplně moc netočím, protože nedělám anály, ale úplně mě to miluji jako bek mezi těma 5 chlapama, jenom já. Takže zase jako ve svém životu ten. Jo, přesně. A ještě něco jiného, do čeho bys si nešla, kromě těch jako starých pánů? No tak něco se zvířatama určitě bych Takhle, jo. A do análu. Zatím. A ty si říkal, že právě... No, jsem ho dělala, že už asi už od té, že to byla tvoje první natáčecí scéna, že jo? No, a od té doby jako... No, že jsem pak udělala jednu DPčku, to je mezi nohy a do zadku. Najednou. A to už po té době. A pak jsi řekla, že teda už ne, to dělat to nebudeš. nejsem prostě, ale fakt trpím. A co ti třeba vyloženě baví? Jako v tom pornu? No, předvádět se, slíkat a být prostě vidět, mě to baví. Jako i ty herecký výkony, prostě hrát na tu kameru a bavit ty lidi a mě fakt baví. A máš třeba vlastně v té pornobranži nějakou jako vzor? Třeba když třeba tady bych to chtěla dotáhnout, nebo někoho takového? No to já spíš koukám jako na různě na porno a sleduju, co ty holky dělají, abych se přiučovala, ale jako přímo někoho jako čím tak to ne. Jo. No. Dobře, tak u čeho jsme to skončili, já jsem teďka zapomněla. Jestli mám vzor. Jo, jestli máš vzor, tak teda si říkáš, že ne, tak jako tak různě koukáš, jo? Na ty No koukám, ale jako nepřímo, jako nejpoučit, to prostě kolikám na různý porno, koukám na ty holky, co dělají a tak. Abych se přiučila něco nového. Dobře, a třeba, co by si byla schopná tady dneska jako třeba ukázat? Já? No. No, prsa svoje třeba, že jsem Prsa svoje. Tak dobře, tak se běž třeba připravit. My chvíli počkáme. Uvidíme, co nám dneska Daisy Lee předvede. A počkáme. Jestli nám se tady spleče úplně celá, nebo nám ukáže jenom prsa, nebo co nám ukáže. Bude to zajímavé. Tak teď jsem dostala informací, že si Daisy Lee sundala kabátek. Takže začínáme docela pomalu. Uvidíme, kam až to Daisy Lee bude schopna dotáhnout. Doufám, že se to nedívají nějaké malé děti. Si sundává pod prsenku, slyším. Jestli se ještě vůbec vrátí, že jo?
Tak, no. Tak a to teda tvoje prsa, ale jo? Jo, to jsou moje prsa. A chtěla bys si třeba nechat udělat uměle? Ne. Ne. Až budu mít vytáhány po dětech. Až už náhody po dětech, jo? Až ne. Takže si prostě necháš teďka zatím jakože svoje, protože že hodně třeba holek, no třeba co se týče jako pornobranže, si chce udělat prostě umělé velké prsa, takže ty potom vůbec netoužíš. No, hodně holek jako ty prsa fakt nemá, no. No. Takže já se jim nedím, ono to docela blbý, že jako se pak třeba pornstar a nemají prsa, jak je to hnusný. Ale já se fakt Tak já myslím, že ty můžeš být pyšná, jako máš na co teda, bych řekla. Jo, já jsem fakt pyšná, no. Takže zatím s tím nebudeš nic dělat, jo? Až Ne, prostě. až pak. Jako já, a hlavně jako oni jsou v té branži, producenti hrozně ulítli jako na přirozenost, takže když si třeba holka udělá umělý prsa nebo něco, tak jako potom hned. Čau. Tak jsou teda musím dala jako spokojení. Jako na ty prsa, jo. Mm-hmm. Já jsem jako akorát udělala rty, teda. Jo. A šla by si teda ještě do něčeho takhle? Třeba kromě rtů a teda později ty prsa? No zatím ne, protože já nemůžu, abych nemohla pracovat a to. Zatím ne. Takže to by to jako nějak omezilo v práci, jo? No já bych třeba, kdybych si udělala nějaký úplně, tak bych třeba musela být měsíc dětovat doma, že už nás to jo, takhle. léčí, takže bych nemohla. A jak často natáčíš třeba? Někdy každý den, celý týden třeba v kuse, teda krom víkendu, ale ne třeba od den. A dá se to jako takhle jako zvládnout? No je to jako náročný, no. Je to náročný hodně, jako psychicky, fyzicky a... Jako já točím třeba jen s klukama, točím s holkama, sola nebo fotím, ale jako je to těžký, no. A radši s klukama nebo s holkama? Mě to už ani nějak, mě to přijde stejný, jsem taková, no. Ale jako nevím, třeba jako s klukama to mám samozřejmě líp placení, že jako s klukama, a je to pro mě přirozenější než s těma holkama. A dá se tím třeba jako dobře vydělat? No to rozhodně. Tak a můžeš nám třeba prozradit, kolik si tak vyděláš? No nevím. Jako já bych to chtěla, že já s toho pak mám problém, takže asi... Tak jo, tak řeknu vám tak, třeba obecně. Obecně to, nějak, tak třeba 200 000 měsíčně. Tak nějak kolem toho se to pohybuje, jo? No jako někdy víc, někdy méně, jako třeba jako ten člověk v té branži vůbec nemůže moc šetřit, jak je zvyklý na ten přínos. Takže je to takový... Ale jako dá se to ušetřit, někdo fakt si šetří, jak to tak vypadá, se taky šetřím, ale pomalu, no, se utrácí. Ale tak jako dá se dobře z toho vyžít, jo? No to rozhodně. No tak ty musíš být úplně spokojený, No, jestli tě to baví, no, že to tvůj koníček. To není práce na pořád. A není to práce na pořád, no. No a mě by potom třeba ještě zajímalo, jako nemáš problém třeba s, jak se vyrovnáváš s tou kritikou, jo? No, to je jedno. Je ti to úplně jedno, jo? Jo, to je jedno, ne, já si to už to... Protože někteří lidi fakt umí být docela hnusní, Jo, a já jsem si všimla, že i na tvém profilu, no, já hodně, pod některýma no. potom fotkám. Ale mě tyhle lidi hodně opakujou, jako to jsou lidi, kteří mě sledují, aby mě mohli kritizovat, takže jo. já jsem úplně směju. Ale já jsem taková, že já jsem se toho tolik prožila, že jsem se všechno strašně brala. A fakt jsem jako byla z toho hodně špatná, ale jako já si říkám, prostě je to můj život. A budu se to prostě žít, jak chci a... Takže to, že ten lidem to nejvíc mi budou kritizovat, i kdybych dělala v kostele, jako takže jako jsi na to připravená, čím víc budeš populární, tím víc tam bude i té negativity, jo? Jo, ale já to přečtu a vlastně to neurazí. Ne, už tě jako... No, pohoda. Úplně v pohodě, jo? Takže se nějak z toho nehroutíš, jo? Nebo ne? Takže jedním uchem tam, druhým ven. Přesně tak. Ale jako právě, že hodně to třeba, kdybych měla partnera, tak proto je to těžký, protože nevím, jak by si to třeba bral, že? No. Že by hodně musel znát kritiku na mě a zase i hodně kladný názory, jo. Tak to budeš muset tomu asi dát nějakého partnera, No, který bude muset tohle všechno vydýchat. No a jak si třeba udržíš jako pornohračka postavu, to by mě zajímalo, jako chodíš nějak třeba pravidelně cvičit? Ne. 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 Já schazuju teda hodně na scénách. Jo, takhle, no. Že jako než natáčím 12 hodin, jako skáču na kruhově, tak skočím. Jako jednu scénu natáčíš 12 hodin? No, tak to už máš takové fitko, že? No jako na tam chodím tam dost, no. Jak se furt hejbu, ale jako na fitko a moc času nemám a když jako mám čas, tak si relaxovat spíš, než si posilovat. Jo. Takže vlastně nechodíš nějak jako pravidelně cvičit, prostě tvoje práce je tvoje posilovna, tvůj koníček, vlastně máš takové všechno v jednom. To všechno, no. Tak to je fajn. A vlastně teďka je hodně medializovaný vlastně tvůj vztah s mámou. Přesně tak. A mě by zajímalo, kdy nastala ten největší problém, ta největší krize, kdy jste se takhle rozhádali. Tak my jsme měli krizi vždycky. Vždycky. Ale nejvíc to začalo, když jsem se našla přítele
tak ona ho hrozně odsuzovala. Já ho prostě měla hrozně ráda, takže jsem rozhodně nechtěla, ona mi ho hrozně zakazovala. Prostě a proč? No, protože jsem to já. Prostě ona má ještě další 3 děti a mě vždycky strašně odsuzovala a pořád mě něco vadila, jsem byla taková sluška, no a furt jsem vařila, uklízela něco, tohle. Takže to by bylo úplně jedno, koho by si přinesla domů, tak to byl problém, jo. Tak je to prostě špatný kluk. No takže to začalo, tak já jsem se prostě odstěhovala. Pak už mě teda jako v podstatě vyhodila, protože už na mě došly nervy trošku. No a pak jsem teda se úplně, já zase někoho chtěla bavit, ale ona mě strašně odsuzovala, kolikrát tam jeho pokazovala policajty, jeho udala na policajty. A třeba jaký uvedla důvod? Jako to... No, tak ona využívala toho, že místo starostka, že jo. A jo, takhle. A ona se snažila prostě udělat všechno pro to, aby mě prostě zkazila jako můj život, aby mi dělala dusno a tomu klukovi taky. No, takže pak jsem začala natáčet. Takže to je to, teda ty říkáš na jednu stranu, že tě to baví, a na druhou, není to třeba i na truc téma? Jo. Jako, je taky? Jo. A takže ono to nejdřív bylo na truc a pak si zjistila, že tě to začalo bavit. To je úplně super. Kombinace. takže potom jsem začala teda točit a moje mama už úplně z mě zavrhla. Já jsem jako třeba psala, že se uvidíme, ale ona se mě pak všude zablokovala a začala mě pomlouvat, jakože mě se rozhodcům zakazovala se se mnou bavit, což jako už bylo úplně prostě volné to chování. Třeba oni jenom se podívali na můj Facebook, nebo mi napsali, že děkuju, že jsem opřela k jmenovská, prostě konec. A oni jsou hodně mladší než ty? Jo. No jako nebo hodně, jim je 10, 11, jo, takhle, 16. Aha. Já mám 16. A takže tak třeba ta 16 letá, nebo ta sestra, nebo brácha? Sestra, tak přece jsi s ní nějak třeba v kontaktu? No, tak on už má od těch článků, protože ona to doma všechno poslouchá, takže jako teď to dává všechno za vinu. No. No a je třeba nějaká šance, že byste se s mámou třeba smířili? No já si myslím, že ne. Že vůbec, jako, to nejde teďko, prostě to je velká válka mezi mnou a mámou. Takže to fakt nejde teďko, ale to prostě mezi náma špatný hodně a ona je prostě jednou se skončím na ulici jako fetka nebo ve vězení, nebo ta. Prostě jednak dopadnu, ona máš další 3 děti přece. Takže máš pocit, že už tě jakoby úplně zavrhla a... Jo. A kdyby se mnou chtěla usmířit, tak už to jenom kvůli tomu, kvůli médiím. Abych to nechala. A takže ona, jako, a jak reagovala vlastně na to, když jsi zjistila, že se vydala tady touhle s tou cestou, jako třeba snažila se nějak domluvit? Hned zavrhla. Hned tě zavrhla, takže se nesnažila ani nějak jako třeba smířlivou cestou, jakoby nějak ti domluvit nebo něco takového, jako ne. A podle mě to je už docela ubohý, protože jako mama má prostě dceru svoji přijmout takovou, jaká je a ona prostě hned, já mám takový kamarádky, který mě prostě máme podporuje v tom, ale ona prostě ne. Ona prostě, já se stará o škola nebo ne. No a ty si jednou teda zmínila, jen v jednom rozhovoru, že vlastně máma dělá úplně to samé, co ty, akorát trošku v jiné branži. Jo, přesně tak. Můžeme tak trošičku nastínit, jak jsi to tak jako myslela? No třeba díky tomu nám zkazala a rozvrátila celou rodinu, protože si furt s někým tahala. To byl každý měsíc někdo jiný, každý měsíc bav se s tím, měj ho ráda, bav se s jeho synem. A pak prostě ta rodina šla úplně fakt do prdele. Takže tvoje máma vlastně chtěla, ať ty respektuješ její partnery, ale ona ty tvé prostě nebyl. No, my jsme to zase jako věděli celou dobu a nám to prostě vadilo, protože ona třeba táta jí dala úplně všechno a ona prostě, když ho vysála až do úplný korony, tak prostě si našla někoho jiného. A díky toho cestou se prostě dostala do pozice místo starostky, no. Takže vlastně takovou ústní cestou se dostala, když se teď dostala jako tam, kde teďka je, bys to takhle jako řekla, jo? Jo, přesně tak. Dostala se prostě tou cestou, jako je, ale ne za peníze, ale za jinou. Za jiné věci. Za jiné věci, no. No a jaký mají třeba tvoji sourozenci s ní vztah? No, bude uplací. Jo, uplací, a to jsou ještě děti, takže... Ne, mě je líto, mě je fakt líto, že oni to na to musí prodívat a hlavně jako taky na to koukají, ne, že oni za prý je to ještě nemají moc rozumu. No já si myslím, že budou starší, že oni se sami jako budou chtít vidět, ale je mi líto, že to tam jako odnášejí to, co já tady všechno říkám a tak mi to odnáší a to mi je jako líto, jo, ale jako já jsem s tím počítala, jako.
že když jsem do toho šla, že prostě já jsem musela začít něco dělat. Jako. A třeba když budeš starší, budeš stát třeba o to, aby si, když se teďka spolu nemáte teď jako se sourozencema takový vztah, se třeba s nima setkat a třeba jim říct svoji verzi? Nebo jo, to já rozhodně něco jako nechápu, že jsem prostě ještě malý. Rozhodně. A jako chyby bych ráda viděla, ale prostě je to teď fakt... A oni všichni teďka jako bydlí u mámy, jo? Jo, všichni bydlejí s mámou, no. Takže proto je to ještě horší, oni prostě v tom žijou teď v té včí válce. Takže to musí být pro ně docela dost náročné. No to je. Oni to poslouchají ve škole rozhodně, protože jsou tak zvyklí lidi, já to chápu. No a teďka jsi v nějakém kontaktu třeba s mámou nebo vůbec? Ne, vůbec. Máme jako nenapsal vůbec, jestli ty články vyšly vůbec nic. Já jsem totiž někde slyšela, že ona říká, že pokud budeš jakoby v tom pokračovat, takže se budou muset nějak bránit, tak jestli už ti něco jakoby nenaznačovala v tomhle, jakože... No, jako bránit můžu na ně pát hrozný oznámit, že jako to nejsou pomluvy, to je pravda. Takže tak, no. Jako na to by takhle mohla padat rozkazování úplně na všechny, jako tady už jich šlo holku sedět, tak jako... No, to jsem vás vysmrkat. Jo, jasně. Dobrý. No a jaký ty máš teďka jakoby z toho pocit vlastně? Jakoby z toho vlastně z té situace vlastně, která se tady odehrává jakoby s tvou mámou. Jako nemáš třeba pocit, že bys to chtěla třeba nějak jakoby se ještě jednou zkusit se nějak vydat jako takovou smírnější cestou, jako nějak se s ní usmířit nebo něco v tom stylu. Jako, že už tam ani neexistuje ta šance, že by... Já si myslím, že z její strany rozhodně ne, protože já jsem jim prostě zkazala docela jako... Jako, že má to určitě v práci a třeba se do věcí, že by se někdy neměla dozvědět. Jo, takhle. Jako ona to lidi tušila, ale já jsem mohla jí všichni čekat, co řeknu. Ale jako jestli bylo nebylo lepší, jako to předtím se nějak jakoby třeba smířit, než to všechno bude tam nějak jako promluvit, ale nemělo by to jako žádný smysl, jo. Ne, ona kdyby se ona to všechno udělala sama, kdyby se nechovala tak, jak se chovala, tak já nikdy nejdu z baráku, nikdy nejdu do porna a nikdy nedělám tyhle ty věci tady. A v kolika letech jsi odešla z baráku? 18. 18. Takže jsi vlastně v 18 postavila sama na vlastní nohy, jo? No, právě. Takže jsi odešla z Příbrami tady do Prahy? No to bylo až po roce, no, protože jsem šla do téhle branže, tak jsem říkala, že mě v Příbrami všichni rozdupali, protože... Jo. Tak jsem šla jako sem s tím, že budu dělat tohle, už je to i pohodlnější, když tady pracuji hlavně v Praze. Takže to pro tebe prostě lepší, než na takovém malém městě se tam někde trápit. No to a bylo to z začátku těžké? No, bylo. Bylo to, protože jsem nikoho neznala, takový... Byla jsem taková sama, ale jako už mám jako kamarády a hodně pracuji, takže nemám čas se nějak nudit. Ale je to furt náročný. Jako někdy mi to všechno mrzí, ale jak se zase rozjedu, se dobrý. A čeho ti to mrzí? Ne, jako celkově, vlastně jakože když třeba vidím někoho, jakože nemám žádnou rodinu a hodně se bojím, jako, že jsem sama. Takže se něco stane a jako nebudu mít někoho, kdo mi pomůže nebo tak. No a třeba se zbytkem rodiny to je... No jako máma to se nebaví vůbec s nikým. Aha. Vůbec takhle nemám babičku, jediná prababička, že tu proti mě taky poštvala, takže a ona zavrhla všechny mámu, bráchu jejího, takže já vůbec ani nevím, jak vypadá její máma. A máš třeba nějaký dlouhodobý cíl ve své branži, co bys si chtěla dosáhnout? Já chci být nejlepší pornstar. To je největší česká pornstar. Ne, jako ne, já prostě chci být fakt jako známá pornoherečka. Mě to baví. A jako málo lidí v branži, teď to fakt baví. Že hodně lidí to dělá jako kvůli peněz. A ty to děláš, protože to prostě baví, ale tak kvůli penězům taky určitě. No to taky rozhodně, tak si jsem začala, že jo. A koho vnímáš třeba momentálně jako velkou svoji konkurenci? Je někdo takový? Tak jako já ani nevím nikoho, jako já ani nemůžu ještě pořádně říkat konkurenci, protože jako já jsem taková začínající, ale hodně jako jsem se zviditelnila. Ale nikoho nevnímám jako konkurenci takhle. Já prostě nechci s někým soupeřit. Nechceš někým soupeřit? No já prostě si jako jedu své a tak. A jako já právě, že jsem holkama naopak bych jako byla kamarádka, že oni prostě jako hodně mě nemají rádi herečky, no. Protože třeba jsem jako už lepší, když některý to jsou v branži díla. Takže to hlavně na základě toho, když začneš být třeba lepší, no, než oni tak jako hned
Díky tomuhle rozhovoru už taky nič nebudu, teďko nevím. Jakože to je až takhle drsné, jo? No třeba Drahomíra mě nesnáší hodně, no. Drahomíra, no jo? Tam vlastně máte ten podobný... No ona si myslí, že jako chci být jako ona, že prostě ne, já nevím jako, co se myslí. Tak jako máte... Jako já jsem ji vždycky právě měla ráda podporovala, nikdy jako jsem jí neodsuzovala, ale prostě ona najednou si mě blokla všude. Ale jen tak já jsem se s ní ani nebavila, ani říkám, co je, a pak se dozvěděla, že mě prostě ještě jako pomlouvat, že hrozně chci být jako ona. No tak prostě, tam je to jako podobnost, že jo, no, Daisy, Lee, Lady, no to jo, tak to je jako všude, že jo, já nevím, Darling, Sweet, něco, že to je. To já jsem to právě jako nedělala podle ní, ale jako, že ona si myslí, že já se tou prezentací, že já taková prostě sám, mě to baví, provokace lidi a to. No ale jako šlo mě to, no, protože mám tam pak docela dost nepříjemný mezi herečkami, že třeba se potkáme na scéně, máme spolu dělat, tak prostě spolu dělat a mít dobrý vztah. Tak to musí být asi potom hodně složité, že jo? No jako to bych to já to odpracuju se, ale trošku to tam prostě vidět je, no. A tak ty holky, takže třeba jsi jim daleko profesionálnější, než ty ostatní holky, že? Já bych to taky dělat. Jo, taky to dělají, jo. Ale jako zase holky tady volají všechny produkty, že z toho holkou prostě dělat nebudou. Takže tak, no, záleží na těch holkách. A takže ty jsi to nikdy tak neměla, že by si řekla třeba, ale tak s tohle prostě já točit nebudu. Ne, to jsem nikdy neudělala. Ať mám jakýkoliv vztah, tak bych to neudělala, protože chci být jako profesionální v tom, ne, jakože, to je stejně, kdyby jsem řekla, ten herec, že s tím dělat nebudu. Jo. A do kolika tak vidíš, že se můžeš třeba tady tímhle s tím živit? Dokud vypadá ta herečka dobře, ale ona je ta životnost té herečky tak 5 let, protože... 5 let? I díl, ale jakože fakt má práce tak těch 5 let, protože oni ty herečky jsou pak okoukaný a prostě pornou chtějí furt nový holka, tam je každý nová holka na tom, v té branži a herci jsou tam třeba nevím, i 20 let, dokud jim stojí a dokud jsou schopný prostě... Takže ty herečky to mají tak jako třeba do 25 a pak útru, ale ona jako nemusí zkoušet, ale prostě práci mají furt, ale už to není takový a jako dřív musí a hlavně hodně o sebe musí pečovat hodně. Jak má přetáhla herečka třeba tlustnout nebo něco nakonec, už prostě nemají zájem ty produkce, nebo se hodně z plastiku je taky, jo. To taky jo, když má přehnaně hodně plastik, tak potom pryč. Jak do někomu nějaký produkce se to líbí, třeba jako legal, no, to je jedno. A třeba produkce jako je sex art, tak jsou hodně na přirozenost. Že třeba se holka udělá prsa, oni už s ní pracovat nechtějí. Takže ty bys to udělala tak zhruba do kolika? No já to chci dělat, ne, to má 4 roky, 5 let maximálně. Maximálně, jo. No jako, protože já nechci furt jako tady, nechci to dělat furt, jako se mi to baví, ale není to dobrý ani na zdraví, jako. Protože jako já už cítím jako kolikrát, že jsem jak po době přelkami, jo. No tak jestli točíš každý den. No to jo, no to je, ale i třeba kolikrát držím v polhách, kterých mám tak tak vůbec, že ani nevím, jako, že to je možný. Prostě. Není to dobrý na zdraví, rozhodně. Kolikrát se jako berou nějaký prášky na scény, taky to není dobrý. No a co potom? Tak jo. Tak odběhni a rychle, tady jsem si to. Jo. Jo, tak jít. Tak. No a co bys chtěla dělat potom? Pracovat furt v pornoprodukci. A když bys teda potom netočila? Ale chci třeba jako být hledat holky nebo něco tam dělat. Ale chtěla bys si jakoby pornu, takže třeba bys to chtěla třeba režírovat a takhle. No to asi ne. To asi ne. Jako třeba možná i svojí produkci, že ona to já za toho hrozně bojím, to není moc lehký. Není jo. Je to docela náročný. Jako aby jako chytnout se v tom, že spíš bych šla k někomu do produkce a pracovala po ní. Třeba takhle Tara White, tak to je hodně známá. Tak to se třeba otevřela svoji produkci a tady jede, no. Ale to se taky udělalo obrovský jméno, že jo. Úplně něco jiného. Takhle, tak ty no zatím máš dobře našlápnuto, jo, tak zatím jako, jo, no. Proč ne, že jo? Zatím, ono uvidíme třeba za 2-3 roky, že jo, co se mi naskytne ještě. A třeba je možné, že do budoucna, třeba do těch 2-3 let slevíš z některých svých nároků, kdy si říká, že tohle nebudu dělat, třeba anál nebudu dělat. Jo, jako na anál plán, že ho udělám, ale třeba za 2 roky. Já třeba tam, kdyby náhodou byla práce, tak na anál tady jsem prostě hodně. Ale že ho chci jako pro fanoušky, že ho budou očekávat, protože anál dělám.
Ale jako se fakt musím překousnout. Musíš se překousnout, jo? Ne, já jsem asi umět No a takhle jako zatím jsi teda jako jsi tím spokojená, jo, já jsem spokojená, jako letím do Koreje za 3 dny, už se vrátím. Snad je za 3 dny, ale no. A kam letí? Do Koreje. Do Koreje. A jako pracovně? Jo, natáčí tam jednu. S Korejcema? Ne. Ne? To jsou, jako tam jsou i normální herci, tam jsou jako třeba taky letí, kolikrát já třeba letím na Morku z herce normálně z Prahy a jdem tam akorát natáčet. Jako já to nebudu, jako nemají. Ty jsi jako cestuješ i po světě, jo? Jo. Jako Korejci mají velký péra. Ne, nebo viděcí kameře. Počkej, ty jsi měla nějakého Korejce, jakoby? Jo. Jo, už si točila s A Korejcem. to tu sem nikdo neuvidí. Je to hrozné? No jako, Takhle, jo? jo. Já nekecám. To jsem si chtěla zrovna napsat status, že nechápu, jak můžu být hešky vytáhaný. Takže to bylo hrozné, jo? Jo. Takže s Korejcem To já jsem byla i na něm. A já jsem se nemohla ani hejbat, protože mi hned vypadl. Když jsem tak chudák chlap, ten se musel teda cítit dost trapně asi. A že to může dělat vůbec jako pornoherce s takhle malým To je druh videa POVčko, to je jako, že ten chlap to sám natáčí. Jo. Takže to je jako herec i producent v jednu, takže to je jako, že ty lidi pak představují, že jsou to volní, že oni jsou mě jako... Jo, aha. No ale jako no, to nechápu, jestli to jako, to prostě to poradí není vidět. Jako. No. Tak to musel být teda fakt chudák. No je to chudák. Ale hodnej. Ale tak hlavně, že je hodnej, když už nemá aspoň velké péro. No, takže ty vlastně budeš takhle cestovat i po světě. No. A kde jsi všude ještě byla? Já jsem byla tam na Marte, pak jsem byla v Německu a teď letím do té Koreje, pak mám v plánu Ibizu a Francii. Jo, ještě v Londýně jsem byla. Ještě v Londýně. A to tam vždycky jako lítáš s tou českou produkcí? Ne, mám tam sama. Sama? Mě to jako přes agentury, jako já třeba prostě produkce pracuju tady a pak za nimi jdu do zahraničí, že jsou se mnou spokojený. No ale jako ty Koreje to je jako vůbec nevím kam, takže se trošku bojím. Ale jako já to všechno mám přes agentury, všechno mám smlouvy, ale... A jak dlouho vždycky tam tak budeš? Je tam budu 6 dní, 7. A s tou budeš natáčet jak dlouho? No, na tam jako těch 7 dní, no. Těch 7 dní. Tak já tam budu mít i 2 scény denně třeba, ne? A jako to nebudou ty Koreje. Takže to nebudou Korejci. No. Takže ty ještě vlastně jako nevíš, do čeho jdeš. Nevím, jaký budu mít scéna, nevím, jaký herce. Já byla většinou nevím ani tady v Praze, s kým budu točit. A jak moc třeba můžeš do toho natáčení jakoby zasahovat? Jakým způsobem? No, můžu jako dělat to, co se mi jako řekne v podstatě. To, co se ti řekne. A jako je to jenom na mém hereckém výkonu, no. Prostě jak zahraju, jak se tvářím, ale oni mi řeknou, tuhle polohu, tohle, takhle budeš, takhle dlouho budeš. To je jako všechno na těch režisérech. Jo. Takže jako nemůžeš třeba říct, hele, tady tohle to dělat nebudu. Jako já třeba, jo to můžu, tady mě nenutí do ničeho. To jako já to řeknu, jako já můžu říct, že to dělat nechci, nebo i že s tím hercem třeba nechci dělat. To jako si všechno řeknu. To je v pohodě. A byla jsem třeba z začátku hodně stydlivá. Ne. Ne, vůbec, jo. Takže stud to vůbec. Já ho nemám. Nemáš stud. A to je dobrý, jako v téhle branži nemůže být prostě. No to je asi fakt. Takže jsi z toho šla od začátku po hlavě prostě. Jo. Tak jako hned jsem skočila na anal. No jasně. A ani potom ti to neodradilo, když jsi vlastně teda tak šokovaná. No tak já věděla, to bylo jako v pohodě, že jo. Jako nešokovaná, jako tak prostě to anal, že jo. No. Prostě ještě na jedných nejtvrdších produkcí, jako tady v Česku a no, hustý to bylo. A jako byla té doby, ta produkce není špatná, ale prostě to se děje jenom anal, takže to prostě není nic pro mě. Takže to vůbec. A hlavně tam se prostě udělá anal, hned potom chtít double anal, triple anal. Tak a to si ještě, to si nedělala. No to fakt by si nešla. Už nebyla v nemocnici dávno. A do toho by tě nikdo, jakoby, nikdy by za to nešla. To nikdy asi fakt nikdy, protože to ne. To já tam strčím ani jeden. Jako strčím, jo, ale fakt ne. Třeba do čeho bys si teďka, jakože, teda kromě toho análu, že teďka ještě bys do toho nešla, ale máš něco, třeba v pozdějším věku, třeba ještě třeba přes 20, nebo tak máš něco vysněného, co bys si fakt chtěla zkusit a zatím si ještě do toho nešla? Jo, chtěla úplně hrozně zkusit na scéně. Hrozně. Jo. Ale jako to bude hustý, no. Ale jakože jsem udělala videa třeba fakt, no třeba nevím, 50. 50? Všichni stříkali na tu hlavu. Tak to je tvůj sen, jo? Ne, jako ne, tak bych to chtěla zkusit
začne hrozně líbit pozornosti u kluku, jako. Takže to kdyby bylo, tak vlastně tady můžeš tady tohle natočit a pak už můžeš jít do takového to porno důchodu, kdy budeš jakoby už ne před kamerou. No to jako ne. To ne. To jako já bych dělala jako furt nějaký extra, jako něco zajímavého, protože jako, že si ty fanoušky získat, nevím, furt čekají, co jako bude víc, udělám víc. Jako prostě novější se na nefutě jenom glazy. No, jo. No, takže tam vlastně překonáváš i sám sebe. No, je to právě těžké, že když ho káhnu do těch extrémů, prostě už není zajímavá, až prostě už není jako co by, čem by překvapilo. Takže jako přemýšlíš nad tím, čím třeba překvapíš příště, nebo jako co budeš vlastně dělat? Jo, ale ještě mám čas zatím. Ještě začínám ještě to. Zase, že bych třeba s holky tady dělá jenom s holka třeba 2 roky a potom začnu dělat s kluka, ale to máš taky hodně jiný ceny. Tak je to takový zajímavý. A tak ty to tak jako střídáš? No, já dělám s holkama s klukama. A tak třeba vlastně, jak si říká, že bys fakt nechtěla toho starého chlapa, tak to ani kdyby ti fakt nabídli třeba jako balík, tak bys do toho prostě nešla, jo? Já nevím, ještě. Já si myslím, že nevím. Ona se to ani moc natočí ze starého. To je si spíš takový ty uchylání. No, tak jo. Tak já ti děkuju za rozhovor. Tak děkujem, papa.